V dnešní epizodě bude policie pacifikovat arrogantní nevychovance. Neskákej mi do řeči, co ty tu chceš, vole? Pánové, přestaňte, jo? A posvítíme si na nočního kutila. Kdo to maloval tohle? Kdo se v tom má vyznat? Písmenka, vole. A nakonec bude řešit případ nezletilé mládeže. Já jsem prý nějak to nesvéprávnej, nebo Jo. co? Hej! Hej, Zdindo, Nazdar. No, co to tu je? Vidím mrtvolu. no, chlapec se trošku chytil do pasti. No, a trošku ho střelili. Ne, on je mrtvej. To je jenom jam. Lízni si. No fakt, je dobrý, jahodovej. Už jsem ho ochutnal. Nevěřím ti. Ten gádže zapomněl šlápnout na brzdu. No, napašíroval to v autě a vyletěl až sem. No podívejte se, taková sračka tady. No, úplně tady nevidím cestu, ale jinak v pohodě. Jinak, nevím, co k tomu říct. Uneslo UFO. To je jasný. Má velkou díru v prdeli. No, dáme si kukísku. Ňama. Tu bych si nedal. Řekl bych, že kdyby ho uneslo UFO, tak by... Jo, to UFO, no mě už unesli. A narvali mi ho přímo do zadku. A bylo to moc dobrý. Opravdu moc dobrý. Víš? Ty si ani nedokážeš představit, jaký zážitek to byl. Mě znásilnil pes jednou. Jo, mě kuň. Ale bylo to dobrý. Tak čau. Tak anální průzkum může započít. To piči. Kdo to maloval tohle? Kdo se v tom má vyznat? Písmenka, vole, já jsem zvyklý na obrázky. Za chvilku mi dávají kokomelon a já to nestihnu. Co to je, kurva? Noviny. Co tu děláš, pičo? A dělal jsem anální. To mě nezajímá. Já jsem tady doma. A ty ne, já tu bydlím. Ty ne. Aha, nějaká důležitá, ne? No ano, já mám peníze. Dobrý den, pane. Tak, sezení na houpačce to už bude za 500. Dejte mi svůj občanský a technický průkaz. Já občanku ještě nemám, víš? Mě ještě nedali, teda... Vlastně mi ji sebrali. Já jsem prej nějak to... A ten technický průkaz a vodičský průkaz? Já jsem prej nějak to nesvéprávnej, nebo Jo. co? No, neřekli, co to znamená, ale na houpačku prej můžu. Říkala to maminka, že se můžu houpat, teda s kalhotama. Minule jsem se houpal bez kalhot a byl velký problém. Proč s kalhotama? Se lekla paní odvedle a paní odvedle už není, je tam pán odvedle. Ale je to fajn pán odvedle, víte? Ale nechte mě bejt, prosím, já si příště vemu ty tanga. A můžu tě aspoň pohoupat? To budu rád. Ale musíte jemně. To piče, to je těžký tohle. Bolí mě prdel, srát se nebudu, mám hemeroidy. Tak, co píšou? Co to mělo být, vole? Hele, říkal jsi jí to jednou, jo? Neposlechla, tak dostala. Já ti říkám. No já jsem mi to říkal taky. Neskákej mi do řeči. Co ty tu chceš, pánové, vole? přestaňte, jo? Já chci taky dostat. A pěkně přes prdel. Jo, dobře, tak pojď. Co mám teda s tebou dělat? Kdo to jsi vlastně? No, abych vám to řekl na rovinu, chci vám nabídnout služby. Bojíš se mě? Já tebe Jo. ne.
Já tebe jo. My tu něco řešíme, vole. Máš proč? Hajzle. My tu něco řešíme, vole. No a já tady taky něco řeším. Hele, podívej se, když už se tak ohnul. No, hele, já se tady klidně vohnu ještě víc. A jestli chceš, tak ti ho i vytáhnu, jo? A stáhnu ti kalhoty a podám ti pomocnou ruku. Ty mě, jo. Možná jak pomocný jeřáb. Pomocný jeřáb? Tak velkého zase nemáš. Pomocnou lupu bych řekl. Whenever I feel your touch, it lights me up. You know that your breath warms me up. Knowing you're next to me comforts my soul. Hearing your voice makes me tremble inside. For when I hear it, I know that I'm safe. Nothing can go wrong when I'm with you. I know I'm safe, I know I'm secure. For when I'm not with you, I'm terribly hurt. Break it down, come on! We should always stay together, no matter what, no matter how. We should be together, so in the end of time, you will be next to me and I'll be next to you. I still remember the first day when we met. I'm sure that was a day we'll never forget. Standing outside on a cold October night, admiring you through Mike's dim porch light. I never thought we'd talk again, or ever become more than friends. You called to ask me out on a date. Maybe it was destiny, or was it fate? Little did I know that we would fall in love. You were sent to me from heaven above. You stuck by my side. Thick and thin to thank you, so I don't know where I should begin. I love you, Larry, with all of my heart. We'll be together forever and never part. I love you, sweetheart. Today, tomorrow, and always.